Dobrý den, dneska si společně uvaříme vídeňskou klasiku, vařenou kulatou plec, pažitkovou omáčku, krémový špenát a bramborové resty. Začneme tím, že si dáme vařit maso. Já tady mám očištěnou, připravenou, loupanou plec, kterou si dám vařit tady do té várky. Klasický hovězí vývar, cibule, kořenová zelenina, divoké koření, petržel. Vaříme mírným varem do měkka, zhruba tak 2 hodiny. K vařenému hovězímu se skvěle hodí špenát a ten si teďko připravíme. V rendlíku si rozehřeju kousek másla, česnek, cibulka, nechám spěnit. Mezitím jsem si připravil špenát, mám ho tady již rozmražen, dobře jsem ho vyždímal a trošku posekal, aby nebyly tak velké kusy. Tu spěněnou cibulku s tím česnekem podliju smetanou, protože to bude krémový špenát. Ten špenát mám dobře vyždíman proto, aby mi potom nenaředil tu svařenou smetanu. Svážíme do takové husté konzistence, která připomíná kondenzované mléko. Na přípravu bramborových resty potřebujeme předpečené brambory. Ty se prosím vás nechají péct tak, aby byly skoro tvrdý. Takže jenom tak jako zapečeme trošku v troubě, v celku, ve slupce. Potom je oloupeme a nastrouháme na hrubo. Díky tomu ty brambory zůstanou lepivé. Já jsem je teďko trochu osolil, promíchám s tou solí a potom tady mám kuchyňské tvořítko, které plním. A takhle připravené brambory opékám na oleji nebo třeba i na přepuštěném másle můžeme z obou stran hezky do zlatova. Otočíme. Ty brambory jsou již předpečené v té troubě, ale i tak je takhle dopékáme v té pánvi. Ale nemusíte se bát, že by byly syrový, když je nepečeme úplně hodně z prutka, tak se vám dopečou. Smetanu máme svařenou. Přidáme špenát. Dochutíme. Máme hotovo. Tam samozřejmě špenát, jako každá zelená zelenina, je potřeba, aby se moc dlouho neprohříval, aby nestratil tu krásnou zelenou barvu, aby nezešedl. Špenát ten já opravdu rád. Jak můžete vidět, mám tady připravené resty, pažitkovou vídeňskou omáčku. Jestli nevíte, jak si ji připravit, podívejte na Kulinářskou akademii, tam máme detailní recept, krémový špenát, vařenou kulatou plec s tou kořenovou zeleninou, kterou ještě podliju tady tím skvělým vývarem, který se nám samozřejmě uvařil z toho masa, z té zeleniny, z toho koření. A jestli v blízké době nemáte cestu do Vídně, tak když si připravíte takovéhle jídlo, tak se jako ve Vídni budete určitě cítit. Děkuji za pozornost a přeju vám dobrou chuť. Nevíte, co uvařit zítra? Inspiraci najdete na webu kuchynelidlu.cz.